Vážené občanky a občani, jistě jste si všimli v tisku, v televizi, v rozhlase, jak probíhají mohutné oslavy budoucích úspěchů Evropské unie. Já jsem se právě vrátil sem před hrad, abych vám objasnil nějaký plán české vlády, kterou všichni tady ty nějaký euroskeptici kritizují, že prý Evropská unie je krok před propastí a tak dále. Ten plán je velice geniální a jednoduchý. Jistě jste si všimli, že jednoduchost je ta genialita. Podívejte se na takového Einsteina. Pár písmen a točí se podle toho celý vesmír. A zrovna tak ten plán Sobotkovy vlády, řízené panem Burešem, je velice jednoduchý a geniální. Přijmeme euro a v momentě, kdy všichni ostatní vystoupí z Evropské unie, zbydeme tam sami. Zbyde nám jedna měna, která je velice silná, kvalitní, podložená mnoha dluhopisy. Takže celý svět ji bude chtít. Obsadíme všechny posty v Evropské komisi, v Evropské unii, budeme rozhodovat sami o dotacích, takže budeme na to potřebovat spousty úředníků. A bude takové heslo, co Čech to úřední, buď v Evropské unii, nebo v české vládě. A proto vy všichni, eurohujeři, zhůru dopředu, udělejme ten krok dopředu pod tím praporem s bludným kruhem. Děkuji.